Nazdar, psychopati! A pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že tady jsou pro koťátka. Rikvouš je již majitelem bytu, majitelem, to jsem řekl blbě, majitelem ne, no. Ženy jako ne, já jsem myslel Haničky majitelem, to je tady blbý majitelem, to jste normálně spolu už ve vztahu klasickém, jinak teda, sleduj to, vidíš ten stojánek? Co myslíš si o tom stojánku, Rikvouš? Teď si řekni, teď mě řekni, co si myslíš o tomhle tom stojánku. Teď si o mně myslíš, co jste. Počkej, tak já tě natočím. Ne, musíš se zádama, proč se zetkáníš? Já to mám teď naštelovaný, vidíš? Ty si opří, opří se. Tak, a víš, jak se nám krásně? To je stojánek. No, a povídej. Připoutej se. Jo, tu si připout. Protože jedu s psychopatem, to je potřeba připoutávám, no. Tak, aha, můžeš teda lidem říct, kdo viděl ten předešlý videosák, co si z toho vlastně mají odnést, vzít a jak si to mají přebrat, protože já furt jako nevím vůbec, o co se chtěla prostě běh. Už nejsem... Klimošku. Prostě už nejsem bezďák. Ne. Už bydlím. Mám bydlení, lidičky. Nechápu to, absolutně, co se to stalo. Ale teď vlastně můžeme už říct vlastně bez našeho, já jsem na Klimošku, tak to bude komorníka, můžeme říct bez tého komorníka, nebo napůl mě, protože mi tam taky nes tu řesní dávku. Vy jste se teda včera potkali někde u, kde jsi to říkal? Afi Palác. Jo, Afíčka, tak. Ale řekněte úplně od začátku, protože tato story takže je potřeba... Takže já vám řekl love story. Tak asi jsi natočil, ten natočil. Seděl jsem u Afi Paláce a přišel fanoušek, který mě poznal. Tak. Dali se dohromady. Takže on ti řekl, nazdar, já tě znám z videosáku, likvidátore. Jasný. Tak a trošku to rozveď, pojď, kochej se, já se ti kochám, teď se tím pak kochej. Pak jsme šli prostě do kina, pak přišla... Letňáku. Jo, no, pak přišla, no, ne do kina, jako do kina, kecám. Jsi do kina, já nevím, kam jste šli. Pak do krámu. Jo, do krámu. A připadalo ti jako krám, že vypadá jako kino, tak proto jsi to teď splet? Že si myslíš, že tam fotějí lidi, takže jsi v kině, jo? Ne. Ne. Dobrý, takže do krámu, a dobrý. A potom prostě tam byli, vzali k sobě domů. No, to už teď to lidi viděli. Ano. Takže potom tě vzal k sobě domů a to bylo někdy z večerních hodin nebo odpolední. Ano, a ten, a Hanky, to je jí byt, takže on mě z toho vyhodit nemůže. Hanka řekla prostě, ještě jsme šli večír udělat klíče, který stál 350 korun, jeden klíč, 350 korun. Takže to bylo někde, kde jste to dělali? Kde? Takhle večer? U autosalonu, jaké? Jaké autosalonu ražím? Tu? To je jedno, to ražím. Jo. Ale... No. Prostě... Takže jste dělali klíč a potom jste přišli teda do bytu, večer, tam jste spolu hovořili. No. A teď vlastně ty jsi asi nepochopil tu situaci, že Hanka má ho tam jenom, že ho tam má, k čemu vlastně pak toho Rudose tam jako má? Nebo jak to tam? Já teď fakt jsem z toho trošku hin. Kudy to dáme? Můžeme to dát tady. Řekni to normálně, jak to je, protože už začínám chápat, ale nejsem úplně... Do prvního vyhodíme prostě. Takže vy jste se pak šli do té ložničky spolu, tam jste spolu jakoby... Spali. Spali a tam při tom spaní jste se domluvili, že to jako je krásné spaní, příjemné spaní a že do posledního nebo k prvnímu mu dáváte, aby si něco našel. Já si to dobře chápu. Jasný, aby jsem se našel, protože že nestojí za nic a že já jsem aspoň normální. On, já to řeknu popravdě. Řekni. On nadával. Dneska ráno jde facku. Ježišmarja. To jsem se postavil. Co jsi mu na to řekl? Nic, protože asi do prvního stíle. Jo, takže tam je ten konflikt, že... Ale, jo, tak otevřeli okna. Ale tak počkej, ta facka nebyla z důvodu, že vy jste byli spolu v ložničce. Proč byla facka? Ne. Ne? Máme ten důvod? Víš důvod té facky? Vím. Můžeme říct, nebo to je nějak velice diskrétní? Jo, bylo to kvůli mě. Jo, takže ale počkej, ale zase, kdyby to bylo, kdyby ty jsi byl v jeho pozici a vlastně tvoje kočanda by si tam někoho vzala a spala spolu vedle tebe, v místnosti spolu by spali v posteli,
Tak jako třeba ta facka si myslím, že samozřejmě ženy je hnus mlátit, ale zase třeba nebyla až tak úplně od věci, jak bych to řekl. Ale dobře, ale kdyby ho milovala, tak si nebude. A sám potom říkám na balkóně, že počuji už nesnáší, že se pořád zbavit, že prostě ubližuje všechno. Aha, takže on je... A já nechám ženském ubližovat. Ženským se prostě neubližuje prostě. Ne. Máš přesnou pravdu. A kdo mlátí ženy, tak tím momentem u mě není už chlap. Kdo teď uhodil ženu, tak si může říct, že může se jí hnedka přeoperovat na ženu. Protože už je žena. To není důstojné chování. Chlap mlátit ženskou. Chlapi, kdo mlátí ženskou, běžte okamžitě zažádat o přeoperování. A prosím vás, a vy, co mi jako píšete SMSky? Hezký nebo myslíš debilní? Ty debilní. Tak ať si píšou. Tak prosím, tak si to pište. Protože ty to stejně nečteš. Já to stejně nečtu, já to nevázávám. Jo, tak ať si píšou. Jo? Takže píšte si dál. Co třeba ti píšou za debilní SMSky? Kvůli mě. Jo. Jakože zábídí Miu. Ale co třeba, vy to máte teda ve scénáři, že vlastně teď bude taková trojčička, Likvouš, Mia, Hanička, no ale jak z toho pak ven? Jak se z toho jakoby vypléct? Necháme to ještě lidi, ať vlastně sledují video. Já jsem řekl, tak já vám to jdu na rovinu. Z Miu... Ne, necháme to asi až dobrý. Až lidi sledují videosáky. Ne, dobrý. Ty všechno řekneš, že oni pak nebudou sledovat. Dobrý, chlapáci. Takže jste sledovali, že jo? Chlapáci a holce a žirbu. Holčáci. Teď jsem si našel bydlení. Mám tady klíček, který... Mám je. Počkej, jo. Takže už nejsem na usy. Nejsem bezďák. Už nejsem bezďák. Takže už mi prostě neříkejte jako bezďák. A prosím vás, s Míjou. To myslím... Já jsem si teď hrál, co jsi říkal, já jsem teď úplně přestal, jsem si hrál se svýma, co jsem dostal tady z toho PT mobilu. Ne, já jsem to zaplatil lidi, takže já dělám reklamu, vy si myslíte, že to dělám za, že jsem na to něco dostal, ne, protože jsem psychouš. Tak povídej, střih, teď jsem se s tím nějak zasek, něco, já jsem zasek slovo Mia. Jo. Mama Mia. My mám rád prostě. Rád je, já mám rád pejska. Jo, já mám rád bydlení, takže... Ty máš radši bydlení než Miu, je to tak? Řekl mu to číslo. Já nevím, já to chci slyšet, my to chceme všichni slyšet, protože jsme z toho všichni, teď padá, fanouškové padají u těch televizorů a teď hltají každý slovo, co to je? Já to sám hltám, já to si sám hltám. Tak se nechce Jo, výborně, ty jsi správně jako profík, nechte se překvapit, sledujte videosáky a tam se všechno dozvíte, ale myslím si, že když bych vzal třeba nějaký takový ty reality, vzal bych nějaký seriály, co jsou, já nevím, Barrandov, Nová Prima, Ulice, já nevím co všechno, mají ty seriály na tenhle ten seriál? Já myslím, že ne, že to je život lidi, tohle je život, není to nahrané, je to všechno live, real a samotný mu mě spadla brada. Vždycky, prosím vás, opravdu teď to není hraný. To prostě je prostě z života. Jo, tak tomu věřte. Ne, že to ne. Ale ne, půjdeme nejdřív kryt, anebo dáme Edi s brakáčem. To je taky jedna z kočanství škály. Co, řekni si, ať teď první to, ať si mám zaparkovat, už mi to nebo na druhé straně. Řekni, teď to řekneš ty. Kam, co? Počkej. Brakáče nebo okryt? Eddie. Tak dáme Eddie správně. Já jsem tady i blíž, takže tady pro mě se to takový hodí. Hodíme Eddie, zeptáme se, proč se znova chtějí natáčet, co se děje, co se neděje. Můžeš třeba k tomu i... Hned dáme nějaký joik, třeba. Čau Eddie. Prosím tě, Mildo, jestli tak se spakuje a já ti tady budu místo zase tebe. A pak řekne samozřejmě, haha, to byl joik. A teď uvidíte, že Likvouš opravdu je showman, je pro každou prdelos. A počkej, tady se nesmí parkingovat. Tady budete nějak jezdit, kdybych tady nechal takhle auto stranou. Tady když nechám... Třeba. Já nevím, 20 minut tak. Jo, to je dobrý. Vy jste hezká řecká, víc to. No, hezká je slovo, slabý slovo, krásná. Ne, my akorát tady jdeme... Já budete koukat, jako já celý den takhle
Jo, na ženu, jo, takhle, vy jste dobré. Jo, dobrý. To budeme koukat. To bude dobrý fake, ale. Jo, ty vole, necháme, tady jsou. Takže lidi, teď to sledujte, já vám ukážu takovou operaci, sledujte to dobře. Než musím vypnout vozidlo, a teď ten mobil si vemu ze stojánku a cvaknu ho, no ty běž, cvaknu ho normálně do selfie. Jo, a tady je takový čudlíček zezadu, to je krásný, a tady čudlíček, vidíte to lidi, to je čudlíček, normálně čudlíček. A teď vlastně ten čudlíček je vystřelen, ale já jsem momentálně, aktuálně vpravil mobil do selfie tyče. Je to krásné. Tak. Počkej, jo, já jsem nevzal ty kurňa, konzervosy. Konzervosy musíme vzít. Konzervosy. Kam jsme to hodili? Protože my pak půjdeme ještě. Ale kam jsme to hodili? Víš, kam jsme dali ty konzervy a ty? Jsi to měl v autě, kámo? Pro kočičky, víš? Jo, je tamhle vzadu hozený, já to dám do baťohu. Už to vidím, já to dám do baťohu. Nebo to vezmeme do ruky, uneseš to? Jo. Vím, že tvoje herecké ruce moc toho neunesou. Tady jsou dvě a já to ještě vezmu kapsičky. Cože? Kapsičky jenom prostě pár, protože zítra je stěhujou. Jsi říkal, že moje ruce nebo se neunesou. Herecké jsou na hraní a nejsou na práci. Herecké jsou na... Počkej, máme... Lidi, ale opravdu teď je rychlou žádá, protože on si dá pár kliků, on se rozcvičí, aby tu, když uvidí tu slečnu, aby kdyby náhodou, tak už pojď, je dobrý. My akorát tady neseme kočičkám kapsičky a natáčíme si takový vlog k tomu, videovlog, ví? Víte, nebo víš, tak pojď, rychlouši. To je herec likvidátor, já nevím, jestli ho znáte, ne? Z Národního divadla. Tak tam máte krásnou slečnu. Ale překrásnou slečnu. To je slečna teda. Já si budu dělat... Hele, co jsem jim vzal? Hele, já jsem vzal karnitin. Počkej, vem ten, prosím, tu kapsičku. Ze shopu nutrition.shop.cz a kdo neví, tak se podívejte, dejte kód psychopat, dostanete 7% slevu, dostanete plakatos, dostanete prostě úplně všechno, jenom nedostanete kapsičku, protože kapsičku... Ještě tady má být jedna kapsička. Jo, je tady. Máme four kapsiček. Hned jsme tady. Teda slečno, není tady flek u vás volnej? Počkej, to musí vystřihat, já jsem taky ženatej do prděla. Slečno, to je neuvěřitelná krásná slečna. Nechtěl bys tady pracovat? Já nevím, co to tady je za technické služby. Jak byste vypracovali? Jak by to vlastně bylo? Teď si vím, že vy tady budete pracovat, spotíte se, teď vlastně ten pot a ten pach vás začne přitahovat. A jak by to dopadlo? Ty nemůžeš pracovat, pojď, nemůžeš do práce. Já nemůžu pracovat. Nemůžeš. Já nemůžu. No já vím, že ne. Já už jsem zakázaný i od Henky. Ježišmane, zase mi to padá. Já musím ještě dneska vysvít podlahu a vyluxovat. Tak budeš takzvaný hodinový muž, práce schopný Ferda Mravenec, který bude udržovat Haničku a domácnost, řekl bych, v provozu čistém. Jo. Lidi, teď, kdybych se nechtěl zasrat triko, tak tady normálně opět spadnu, ale už nechci si ho zasírat, jo. To to má furt prát, vždycky žena. Kde se zase zvál, ty dobytku? Kde jsi byl, vole? A já. Promiň, já jsem upadl, protože Liko už mě zabil. Aha, slečna. Slečna už normálně viděla tvé pozadí a Slina. Tak už napadlo by tě někdy v životě, že to bude takováhle story, ale úplně třeba od začátku, jak jsme se potkali. Prostě psychopaté, napadlo by tě někdy, že se na den budu bydlet, ne. Budu mít klíče od autu, bytu. Všechno a tohle ne, kámo. Televizi, všechno. Ženu, psa. Hele. Psa. Tak. Psa asi necháš? To je jeho? Ne, to je jeho. Tak bez psa. Takže ty bys tam mohl teoreticky nějaký koťátko vzít. Tam to, kdyby si vzal, tam to, jak je hezky. To se pak domluvíme s Haničkou, kdyby náhodou chtěla koťátko, víš, jak tam je v tom krytě? Jasně, a ty můžu zavolat potom. No, to se pak domluvíme, já třeba můžu se stavit večír, uvidím, jestli jí nebude vadit natáčet, pokud ne, stavím se třeba večír, no a můžeme to vymyslet, protože, hele, kdyby se zachránil koťátko, tak to by bylo... Ty jsi řekl ty Vogo, by mi to nenapadlo.
že za hodinu ze dne. Prostě mám kde bydlet. Ty se chci Vogo, všichni se ptají na ty Vogo se ptají. Co je s Radkem? Lidi, poslouchejte dobře, nemůžu to ještě úplně říct, ale za chvilku se to dozvíte, bude brzo soud, ale můžeme říct, protože Liko už to ví. Tak počkej, my řekneme, co udělal, nebo ukážeme. Tak teď pořádně naber kemra, pořádně si odfusne nebo oba. Teď naber pořádně kemra a spaty. Tvoj. Sviňák skurvený. Skurvený. Tak to udělal lidi, takže pak se to všechno dozvíte, ale prostě pochopte to lidi dobře, pochopte to dobře, jsou nějaké interní záležitosti, které se nesmí zvěřovat, ale pokud jste viděli ty naše fusance, tak kdo není blbej, tak to prostě pochopí, že jo? Fuj. Svině. Tak a jsme tady. Tak jsem tady, mládeži. Tak počkej, na začátku se teda ujasníme. Natáčím to, jestli vám to teda fakt nevadí, protože jsme se... Nevadí? Ne. Hele, jinak tady vedu Likvouše a... Čau. Čau. Tak, a co to... Ukáž, já se mu podívám, jak se svolil. Nevolil. Hele, ty, já se teda ještě zeptám na začátku, ty koťátka tady jsou nebo už nejsou? Jsou tady. Teď utekli. Protože my jdeme teda do krytu. Hele, a teda můžete mě říct, vy jste mě volali asi před hočkou. Ježiši, vynikající kaskadecký pád. Co děláš? Že se vám stýská po mně. Můžete to nějak, protože jste mě... Pusu mě dej. Ne, počkej, Likvouš. Ale on teď má vlastně x žen a poslední žena. Co? Ne, vy jste to sami samozřejmě, já jsem to respektoval, nechvíl jsem za váma. A ty jste mě volali, že se vám stýská, tak mi to nějak vysvětlete. Proč se vám stýská? A že zase chcete natáčet? Stýská se mi, stýská. A vy jste mě tak předtím jakoby, můžu si trošku vyhodili zle, tak já jsem to tak respektoval, že... Kam jedeš? V tomhle s tom. No, zeleným. Jedu do krytu, protože zítra je stěhuju. Koho zase? Paní Martu s Davídkem do Čánkovic a zítra tam přijedu ráno s tranzitem. Takže stěhuju, jdu se s nima domluvit a ještě jdu něco dát. Prejle potřebuju, Aleši. Prejle? Jo. Já taky. Všechny mě rozflákali. Tak to se musíme koupit. Kde jsi byl? Co? Všude. Tak Likvouši, nemám tě tady nechat, Mildo. Asi teda, Mildo, ty půjdeš stranou. Tak jak, kdo tady zůstane teď? Já? Tak já hlídám všechno. No Likvouš, ty mě zabíjíš. Já tě nezabijím. Ne, Likvouš mě zabijí. Teď on má byt? On dneska získal byt? Získal jsi byt? Ale má to prostě v kompletu. Hele, co ta 17-letá holka? To jsem... Aj, pozor. Tak to můžeme říct. Pozor. Ty komu to říkáš pod zem? Já nevím. Edě, jo. Edě, slyšela jsi, máš tam jít. Edě. No, to oni se teď líbou, oni teď nemůžou. Já za to nemůžu. Se ti stískalo po mně, víš? Oni tady rozjíždějí jazykovou love story. Cože? Jo. Jaká love story? Ne, jakože, jako se jenom jako povídáte. To si je přines pro kočky. Takhle můžu jít taky dát, chcete teda? Jedna konzera ještě dole. Máš ještě jednu? Jo, tak jestli povedáš tu konzervu. Jak dole? Kde jsi dole? Tady spadla, ne trenka. To takhle. Ty jsi chtěla sát do trenýrek. Tak, chcete taky nechat konzervu teda? Jo. Tak počkej, tak... Jo, ale ty jsi říkala, já jsem ty koťátka chtěl odvést, takže já bych je mohl odvést. Takže já vám tady nechám aspoň takhle. Dvě kapsičky, konzervu, dejte jim prosím vás. No. A já se, zítra bych to ještě vymyslel, stavím se kolem 9, jedu do krytu, je stěhovat. Takže můžete pak se třeba ještě tady stavit. Jo. Otázka, jo? Počkej. Kam padáš? Já jsem upadl. Nic. Kam padáš? Tady jsem upadl na zem normálně. Kolika ti kilometrů rychlostí běží puma? 94. No tak to seš hodně blbě. 100. Ještě přitlač. Řekni ty. 110. Ne. 115. Ne, ještě přitlač. Víš, není to možné. 125? Ano. Ty, to je nejrychlejší zvíře na světě. Takže to nevěděl, tak víte, že puma běží 125. Cože? Kilometrů. Ty jsi taky nevěděl na světě. Cože jsem? Likvouši, jdeš se mnou nebo tady zůstáváš? Ne, zůstává. Ne, já si ho přidržím. Takže bohužel Likvouši, čau. Počkej, jdu. Nejdeš. Davídku, jdu za tebou. Jdu se s tebou domluvit, kámo, zítra. A za paní Martičkou, to je výborný, ale za vám nemusím. Čau, počkej, promiň, já ti také podám ruku. Prosím tě, tohle je jenom pro koťátka a zítra, protože já jsem dal půlku tady, jo, ještě. A zítra poslouchejte dobře. No. V 8 vyzvednu tranzita. Dobře. A přijedu, tak myslím, půl devítka, devítka. Buďte připraveni. Jo. Jak jsem slíbil, jdu za váma. Jinak přišel pro nás nějaký balíček, ale já se omlouvám, je to na poště, já jsem vůbec nestihla to vyzvednout, ale budu vědět, kde bydlíte, takže pak se tak vám přijde. Tak, a kdo by ještě chtěl něco poslat, tímto milým, můžu říct, budoucím manželům, tak může.
Hele, pojď si ještě hodit na ten rap, jak jsi to dělá, to tu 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 tu. Lidi, jak jsi tam zpíval. To tu tu tu. Hej, hej, to je nejvíc. Hej, hej. Alešku, když bude nějaká pomocná ruka, radí. Budeme ve styku, budeme ve spojení. Tak, vy jdete teda k sobě? Jdeme, jdeme na nákup. A jo, a počkej, kdybych vám to dal, tak pak dáte kuťátka, abych tam nemusel jít. Dáte to kuťátku? Jo, počkej, vy to máte v ruce, promiň, já si to přijím. Já si tam přinesu zas, já si přinesu pro kuťátka, to jenom, že jsem měl doma. Ty, ještě... a hele, přijde někdo pro to koťko? Pro to koťko? Měl jsem se tady o víkendu, pokud ne, já to budu furt jakoby tady promovat a budu je chodit sám krmit. Dobře. Každý večer je půjdu nakrmit. Hele, zatím mají ty granule, jo, to nemyslí, ale... se na ně, no. Ale víš co? Budu je chodit krmit. Tohle to zatím mají, hele. Jirka, počkej, Jirka z Marysku tam nejsou ještě. Zatím ne. Takže já budu chodit krmit. Alešku, no. Ale víš, co nám, víš, co nás mrzí? Tři dní jsme neviděli velkou kočku. Jo. Jenom tam jsou malí. Je tam velká. Doufám, že je v pohodě. Jenom tam jsou malí. Dobře, hele, já je budu chodit každý večer. Krmit já se o ně postarám, budu to nabízet, ale zítra počítejte kolem devítky, až jste zbalený. Dobře, už máme. Kolo ti dám, taky dám. Všechno. Kolo ti dám, taky dám, neboj, kolo. No právě. Jo, triálové kolo ti tam dám. Jo, jasně. A dáme to všechno jedním brzem, jo? Alešku, to jasně. No. Protože teďkom volala ale, Truška. Ale víš co? Jako... Aleši. No. Dáme si to. Pak se dáme čolič. Dáme si to spolu. No. Volala Petra a povídá, Martí, on nemá Davide kolo. Já říkám, jako má. Ty nemáš kolo, Davide? Má, má, když jsme spolu dělali závody. A ona povídá, jako víš co, že se mě zdál takovej, jako... Jako když to nechce říct a nechce říct. Máš kolo, ne? Jo. Říkám, jo, má, právě on proto nám bereš. To jezdil, ne? Vynikající právě kolo. Právě proto nám bereš ten tranzit, aby se jo, tam vešlo. Takže zítra jsme domluvení no. Na 100% a jo, jedni brzem. Jo, ale počkejte, já myslím, v 8 ho vyzvedávám tam kousek od zajíčíst, takže pojedu, já nevím, půl devítka, tři čtvrtě, tak ale buďte připravený. Jo, mezi půl devátou devítkou. Dobře, jo, ráno. To je úplně ráno. 8.30, pomočka 9. Alešku, díky. Jo. A já budu krmit kočičky. Kočičky ještě nakrmíme, dáme jim tam na žrát a prostě. Dobrý, takže tady mě čekejte, mějte se a jdejte. Čau, čau. Čau, čau. Není záč, není záč. Hele, my teď musíme dát víc co. Někomu nebýt. Počkej, ale já musím... Jo, jo, to si dobíte, ale já jsem na 100% přijedu, na 100%. Jo, dobrý. Jediné, kdybych nepřijel, že zemřu. Ne, ale může se to stát, já dostanu no, třeba infarkt myokardu. Víš co? Stát se to může. Jo, takže když nezemřu, tak jsem tam. Čau, no. Tak jo. Hele, tak čau. Jsem včera dělala normálně 40 kliků udělal. Ahoj. Ježišmarja, co mě chceš? Ježiši, krásný, děkuju. No ne, abych je se počkej, na... Počkej, ale myši odvýstavé. Ahoj. Tak pojď se mnou. Nebude. No doma ho odvýstavu, tady mám nechat. Jdu, ne, jdu. Alešku. Čau. Jsme domluvený. Zabijou tě 3 minuty. Není záč. Čau. Kolik krát jsem řekl, že jdi čau. Tak hele, Rikouši, jdeš se mnou do bytu, nebudeš tady. A tu čepici mě přinesu. Všechno ti přinesu. Jdeš? No jasný. Dobrý, tak já se vemu. Počkej. Takhle, už jsme to raznova otevřeli, takže budeme se dál spolupracovat, takže fanouškové, pokud máte třeba něco pro Eddie, našeho oblíbeného muže ze záchodu, tak samozřejmě se můžete poslat. Dobrý. Jsi krásně namaskovaná. Takže jdeme? Ty kouši nebo, já nevím, já jdu pryč. Počkej, chlupu. Máš sílu, tak se vyváň, vymaň se, jinak já odcházím. Počkej, já se plížím, pryč. Ty se plížíš, lehni na zem. Jo, lehně. Ukaž mi kliky. Tak. Já? No. Jaký trik já potřebujeme? Koho? Trika. Trika? Tam myslím nějaký přišli do balíku. A dokonce tam mám i dámský člověče, krásný oblečení dámský, ale víš co, nikdo to vždycky po mně nechtěl, nebo... Dej mě tu kameru a ukaž mě, kolik uděláš kliků. Tak počkej, to tady nebude měla hodinu. Já ti to podržím, nebudem tady hodinu. Neboj se. Tak počkej, já vám ukážu klik. Ne, a ten klik. Kde udělá, počkej, kde udělá, počkej, kde udělá stejný tři kliky jako já, tak tomu dám 100 korunu. Tak ale musím pak jít do auta pro ní, takže budete muset se mnou někdo jít. No tak já tam klidně tak, dojdu. Tak, Rikouši, podrž to, já nebo... Já ti to podržím, dej počkej, to sem. Abych tam byl vidět. Tak si lehni a dělej. Tak vám ukážu, ne. A kmitej. Počkej, to nebude nic vidět. To tam dáváš zem. Tak já vám ukážu. A dej to sem. Ne, to počkej, to tam natáčíš jenom zem, to nevíš. Ty mě musíš dělat, musí být vidět, takže vám ukážu ještě. No tak dělej, a kolik uděláš kliků? A jestli jich neuděláš 40? Ne, já ti ukážu, jaký uděláte kliky. A kdo to udělá, tak tomu dám 3, tak tomu dám 100. 30, jo? Ne. 3. Tak, kdo to udělá, dostane 100. 3. 3 jenom, jo? No, ale takovýhle.
Tak pojď, Edy. Ale máš svaly, ty vole. No tak jste chtěli nějakou challenge. Tak klikou, jde do toho. Tak, nebylo to úplně na 100%. Tak, kdo je druhý? Já. Edy? Ale já netleskám. No já jsem ti ukázal jako klik za stovku. Netleská? Ne. A tam je do cígo. To je tvoje. To je moje. Můžu dámský nebo pán? Ne, to jak jsem ukázal, proto jsem vám to ukazoval. Já jdu dámský. Ty chudě mám 60. No, ale já jsem ti ukazoval pánské zisk. A ty jsi udělal jenom 3, ty vole. No ale takový jako jsi skočný. Já jsem vyskočil v kompletu. Ale to je málo, musíš jich udělat 60, ne? Máš na to svaly. S výskokem? Vole. Jo, s výskokem. Měl jste toho vole taky zúčastňovat? Ne, ten neudělal ani krok. Hele, dobrý, my jdeme. Ne. Challenge se nepovedla, ale Likvo už co? Ne. Zůstává? Co vrčíš, ty vole? Cože? A Mildo, vy jste mě volali, jo, a vy jste nevěděli, že přivezu Likvouše. Tak pojď Likvouši. To je pravda, protože já jsem neříkal, že přijede Likvouš. Tak, Mildo, ty máš normálně na hlavě pařez. Pojdem. Ty si necháváš štípat dříví na hlavě. Pojdeme. Čau a jebejte. Čau. Ne, my nejedeme. Jo, takže zase jsme teda v kontaktu a klasicky půjdeme pokračovat. Zdár, je bingos. Likvouši, ty jsi mě dneska počkej, já abych spočítal. Jinak challenge neudělali samozřejmě ty skoční kliky, takže nedostanou, ať bych jim to klidně dal, ale... Zaprvé si mi tam ani nechce jít. Ale můžu vás takhle, já si myslím, že Likvouš udělal jeden takový krátkej, takže 100 korun jsi vyhrál ty. To jsem ještě měl říct, protože ty jsi to jediný udělal. To nic. Jistě. No ale když co, challenge je challenge a... Počkej, já bych si hlavu, ty vole. Tak, tamhle ještě... Jste v pohodě? Tak, jestli malinko vyskočíš nad, aspoň milimetr nad zemí, tak máš nohama i rukama, tak máš kilo. Tak, a máš kilo, pojď. Pojď, Likvouši. Žiješ? Pojď, ještě doběhneme Martičku. Jste v pohodě, co se děje? Jo, odpočíváš jenom? Co se stalo, kámo? Dobrý? Či blbě? Nic, neznáš, slovo nejde, neexistuje. Co je, Davidku? Zvládneš to? Jo, dobrý. Co, hlava zamotala nebo blbě? Ne, vysoko. Dech, na dechu. Jo. Já mám vysoký tak. Taky, tak si odpočiň. Jako už jdeš nebo tam zůstáváš? Tak si odpočiň a to, zítra jsme domluvení, jo, Davidku. No, dobrý, jo. Dneska už nebudeme to. Ne, dneska odpočívejte moc. Dneska nebudeme riskovat. Děkuji. Nemáš zač. Děkuji. Odpočívej v klidu. Děkuji. Nemáš zač. Děkuji. Tak pojď, Likvo, už os. Jo, Likvo, jsi taky unavil. Jo, je vyčerpaný. Ale. On má tolik žen, že je z toho vyčerpán. Jo. Počkej, Likvo, už ty se chceš vrátit, já to vidím. Telefon, kde máš, měl jsi u sebe? Ty jsi to tam někde pokládal, to musíš mít u sebe. Tak zdá ty kliky asi ne. Prosím. Počkej, ten telefon si zdával, jestli máš v kapsu, tak musíš mít tam někde, pojď. Co? Mně se zdá, jak venku, jak jsem dělal ten klik, že jsi to bylo vyndal na zem, ten telefon. Jasně. Vypadí asi, jak tam možná hodil ten kotrmelec. A nevím, kde, ale... Jako už ty dneska zabíjíš, ty vole. Ale brutálně. A každýho, kdo dobrý. To sleduje, tak jsou všichni tady zabitý. Lidičky, prosím vás, nezůst za mě, prostě dneska... Ne, my to oceníme brutálně. Dneska jedeme brutálitu. Petalice, a to je jedno. A... Tak, hele, podíváme se. Ty jsi tam jak nespat? Hele, není tam telefon vypadlý na zemi? Někde? Neviděl jsi telefon takový malej černý, on ho teď nemůže najít, jak teď dělal kliky, anebo jestli tady nespadnul dolů. Nespad tady dolů, telefon černý. No, nic tady není. Nic, tak jdeme to, já ti pak prozvoním. Tak neprozvoním. Já tě nemůžu prozvonit. Ne, tak pojď k autu, já tě prozvoním. Ne, prozvoním tady, protože jsem čas. Tak počkej moment, já z toho vyjedu a prozvoníme. Počkej, já ti...